Ve středu 27. října 2010 byli v Praze u příležitosti státního svátku vzniku samostatného československého státu předány medaile a plakety Hasičského záchranného sboru České republiky. Generální ředitel Miroslav Štěpán rozhodl o udělení 2 medailí za statečnost, 7 čestných medailí, 4 plaket, 14 medailí za zásluhy o bezpečnost a 32 medailí za věrnost prvního stupně. Medaile za statečnost převzali Jan Pastucha a Vladimír Misberger. Velitel požární stanice Jeseník Jan Pastucha v květnu letošního roku zachránil život 30-letému muži, který se topil v řece Bělá v Jeseníku. Bylo to opravdu velice spontánní, až sám potom, když si to člověk uvědomuje, přemýšlí nad tím. Já jako velitel jeseníckých hasičů jim štěpuji svým podřízeným do hlavy, aby se vždy v takovýchto situacích jistili, používali veškeré možné záchranné prostředky a nakonec samozřejmě člověk, když přijde do takové reálné situace, tak zachová tak, že na to prostě nemyslí a snaží se pomoci. Svým rychlým rozhodováním s nasazením vlastního života a okamžitou resuscitací zachránil tonoucímu muži život. Vždycky jsem si myslel, že když člověk udělá takový čin, zachrání lidský život, že bude mít nějakou euforii, ale já se přiznám, že pro mě následující dny byly docela těžké, protože jsem si až zpětně začal uvědomovat, co by to znamenalo, kdyby se to nepodařilo, tak se to podařilo, protože člověk si uvědomuje, že na břehu opravdu stály ty moje dvě malé děti a kdyby sledovali, že otec se z té vody nedostane, tak opravdu potom to až člověku všechno dojde, to se mohlo stát. Příslušník sboru Královéhradeckého kraje Vladimír Misberger byl oceněn za svou práci během srpnových povodní. Ono se vám hlavní hlavou spousta věcí. A samozřejmě, jak co nejlíp to udělat, co nejrychleji, ale samozřejmě člověk myslí na nějakou svou bezpečnost a nechce se zbytečně jakoby unáhlit v nějakých rozhodnutích. Jo, přece nejenom, to není jenom moje rozhodnutí, ale i rozhodnutí jakoby celý tý posádku toho vrtulníku. Nezáleží to jenom na mě, ale hlavně na pilotovi. Že? Tam pak se člověk dostává do situace, že není ten vizuální kontakt mezi mnou, tím vysazovačem a pilotem. Já vlastně zmizím v koruně stromu, kam mě ten pilot musí vhodit v podstatě. Já se musím chytit nějakých větví, dolíst tomu kmenu a pak už záleží na tom vysazovačovi, na naší komunikaci po stanici. Co bude dál, jestli to ustojí ten vrtulník, aby se mě zase nevyškup zpátky ven, nebo jestli to lano nepovolí moc, aby se nezachytilo za větve. Pro toho pilota to je velice náročný. V podstatě já, když se dostanu do toho stromu, tak pro mě už to je jednoduchý. Ocenění jsou už každoročně tradičním poděkováním za práci hasičů a spolupracovníků Hasičského záchranného sboru. Hlavně musím říct, že to pro mě rozhodně není rutinou. Dělám to po několikrát, ale rutinou to pro mě není a já to vždycky znovu nějakým způsobem prožívám, protože za každým tím člověkem, který tady je, je nějaký příběh. A někdy ten příběh je velmi silný. Takže já si nesmírně těch lidí vážím a vždycky mám velkou trému, když je takováhle akce. Miroslav Štěpán při slavnostním setkání zároveň zdůraznil význam tradic, ze kterých vycházejí nejenom současný záchranný sbor, ale i moderní samostatný český stát.